Ahojky, tady vaše Fialka a já vás vítám u nového případu. Dneska se tedy podíváme na případ hodně mladé dívky, který je vyřešený, takže se pohodlně usaďte a pojďte si poslechnout celý tento příběh. Alicia McPhail se narodila v Glasgow, žila v Airdrie se svou matkou Georginou a mladší sestrou Courtney. Navštěvovala školu Chapel Side School a v době toho, kdy přišla o život, dokončila druhou třídu. Ředitel školy popisoval jako usměvavou a spokojenou mladou dívku, která byla ve škole ráda a bavilo jí se učit a nejvíc jí bavilo psaní. Mezi její koníčky patřila gymnastika a pečení koláčků. Její rodiče se rozešli, když jí byly pouhé 3 měsíce. Její otec Robert žil v Rothesay na Isle of Bud se svými rodiči a novou přítelkyní Tony. Alicia navštěvovala svého otce a prarodiče každý druhý víkend. 28. června 2018, když jí bylo 6 let, se připojila ke své rodině v Rothesay na 3 týdny školních letních prázdnin. 1. července 2018, 3 dny po tom, co přijela, byla Alicia uložena do postele ve svém pokoji v domě jejich prarodičů na nábřeží a měla tam puštěné DVDčko Prasátko Peppa. Kolem 11. hodiny večer jí Tony, tedy přítelkyně jejího otce, které v té době bylo snad jenom 17, zkontrolovala a všimla si, že teda dívka spí. V Rothesay bylo běžné, že jste klidně mohli nechat klíč ve vstupních dveřích. Téhož večera pozval 16-letý Aaron Campbell 15 přátel do svého domu, kde pili. Večírek skončil před půlnocí, ale 2. července v 0:30 se jeden z kamarádů vrátil a našel Campbella v posteli. Campbell měl nějaký temný myšlenky a tvrdil, že byl naštvaný, protože se s ním máma pohádala. Kamarád se o něj celkem bál a nabídl, že u něj zůstane, ale Campbell odmítl a řekl, že jinak by ho už fakt ukamenovala. Poslal zprávy několika lidem s dotazem, zda jsou k dispozici, aby mu prodali zelenou travičku. Takováto zpráva dorazila i právě Robertu McPhailovi. V 1:47 a 1:48 se pokusil zavolat Tony, ale tato nezvedala. Campbell, který měl v úmyslu ukrást nějakou zelenou travičku, 2. července ráno v 6 hodin se Cal McPhail, tedy děda Aleši, probudil do práce a zjistil, že jeho vnučka ve své posteli není. Tak ji začal hledat podobně, ale zjistil, že ani doma nikde není. Ona ještě nikdy neutekla a její kolo navíc bylo stále na zahradě. Alešina babička Angela King informovala policii v 6:23, zatímco zbytek rodiny začal prohledávat okolí domu a taky samozřejmě šířit informace o tom, že Aleša zmizela. Ta babička potom taky psala ještě nějaké výzvy na Facebook, aby jim veřejnost pomohla dívku najít. Tony si všimla zmeškaných hovorů od Campbella a pokusila se mu zavolat. Ale úplně se jí nedařilo se mu dovolat. Až v 9:01 jí potom napsal, promiň, to je jedno, a doplnil tuto zprávu 2 smajlíkama. Když byl požádán, aby jim pomohl najít Alešu, napsal něco ve smyslu, ach, Ježíš Maria, jsem si jistý, že se nedostala příliš daleko. Policie už mezi tím zahájila pátr po Aleše a použila i vrtulník. Stejně tak dobrovolníci z pobřežní hlídky prohledávali pobřeží. Poblíž McPhailova domu byl potom objevený kuchyňský nůž. Samozřejmě se připojili i občané, kteří bydleli kolem. V 8:54 oznámil policii George Williams, místní muž, který viděl výzvu na Facebooku, že objevil bezvládné a svlečené tělo Aleši. Byla nalezena v zalesněné oblasti v areálu bývalého hotelu, 15 minut chůze od domu McPhailových. Georgina, tedy matka Aleši, která byla 110 kilometrů daleko, se o tom, že její dcera přišla o život, dozvěděla prostřednictvím facebookového profilu té její babičky, než tedy byla převezena do Bath. Pitva byla provedena 3. července 2018. Pitva dospěla k závěru, že Aleša utrpěla 117 zranění, z nichž některá byla způsobena za jejího života a jiná vlastně vznikla až potom, kdy už naživu úplně nebyla.
Zranění krku a obličeje naznačovalo, že ji někdo velmi pevně držel, zatímco zranění nosu a úst zase, že byla dušená. V rozkroku měla podle všeho katastrofální zranění. Skotská policie zahájila vyšetřování. Vrchní superintendantka Hazel Hendren, velitelka místní policie, uvedla, že z celé oblasti jsou k dispozici pro toto velké vyšetřování. Detektiv superintendant Stuart Houston podal úspěšnou žádost o informace od veřejnosti. Policie provedla prohlídky v domu McPhailových, přičemž intenzivně hlídkovala v ulicích a prováděla šetření od domu k domu. Několik částí ostrova bylo uzavřeno, zatímco forenzní experti hledali důkazy. Vyšetřovatelé od raného stádia věřili, že ten, kdo to udělal, je někdo místní. S prvotním hledáním Aleše pomáhala i jistá Janet Campbell, což byla právě matka toho 16-letého Aarona Campbella. V reakci na žádost policie o informace zkontrolovala kamerové záznamy z kamer, které byly instalované před jejím domem, a prohlédla teda samozřejmě hlavně čas, kdy dívka zmizela. Ta tam našla dvoje záběry jejího syna, jak odchází a vrací se. Když se ho vyptávala, kam šel, tak on tvrdil, že o případu nic neví. Janet samozřejmě byla ráda, že jako jí odpověděl takhle, protože asi úplně nechcete, aby váš syn byl zapletený do něčeho takového. Ale i tak záznam nahlásila policii, spíš proto, aby toho syna vlastně vyloučili. Aaron Campbell byl původně vyslýchán detektivem konstáblem Gavinem McKellarem a detektivem seržantem Stevenem Handryem jako možný svědek. Normálně spolupracoval, nejevil žádné známky, nějakých obav, nervozity a tak. Policistům přiznal, že kupoval a kouřil zelenou travičku. 4. července byl ale zatčen a převezen na policejní stanici v Glasgow, kde na všechny otázky odpověděl, že nebude odpovídat. Následující den byl tedy obviněn z toho, že připravil Alešu o život a že ji taky intimně napadl, a byl vzat do vazby. 13. července byl předveden před soud, ale tam ještě úplně asi obžalován nebyl. 10. prosince 2018 tedy předstoupil před vrchní soud v Glasgow za účelem obžaloby. On tedy nakonec tak nějak víceméně přiznal, že Aleš unesl, intimně napadl a připravil o život. Soud byl stanoven na únor 2019, přičemž Ian McSporen působil jako žalobce a Brian McConarchy působil jako obhájce. Jinak vzhledem k tomu, že Aaronovi v té době bylo méně jako 18 let, tak média nikdy nesměli uvádět jeho jméno po dobu, co trval ten soud. Soudní proces začal 11. února 2019. Předsedal mu soudce Lord Matthews. Soudu byly ukázány záběry z kamer, které byly instalované na domě Campbellových a které právě zachytili obžalovaného, jak odchází z domu v 1.54 2. července a vrací se ve 3.35. Poté znovu odchází a znovu se vrací. Dodatečné záběry poskytnuté členy veřejnosti ho ukazovaly, jak kráčí podél pobřeží, což bylo ve 2.25 a 2.26. V tuto chvíli to vypadalo, že něco nese v náručí. Patolog John Williams svědčil, že nohy Aleši byly čisté a nebyly nějak zraněné, že by byly třeba nějak odřené a tak, což naznačovalo, že dívku někdo nesl. Janet Campbell, jeho matka, potvrdila, že několik věcí nalezených na pláži po tom, co už Aleša nežila, patřily jejímu synovi, případně pocházely z jejich kuchyně. Byla to flícová bunda, kalhoty na cvičení, boxerky, tričko a kuchyňský nůž. Vlákna z kalhot byla nalezena na Alešině odhozeném pyžamu a forenzní svědek Stuart Bailey dosvědčil, že na plážovém oblečení byla nalezena DNA, která odpovídala DNA obviněného. Stejně tak tvrdil, že i vzorek DNA odebraný z krku Aleši měl velmi velkou šanci, že pochází od Aarona Campbella. Shody DNA byly nalezeny taky na Alešině obličeji, 14 částech jejího těla a některých jejich oděvech. Expert na počítačovou kriminalitu soudu řekl, že 3. července 2018 Aaron Campbell použil svůj telefon k vyhledání toho, jak policie nachází DNA
a poté navštívil webovou stránku s názvem Zhromažďování důkazů DNA. Jedna 16-letá dívka taky vypověděla, že několik hodin poté, co bylo nalezeno Alešino tělo, se Aaron Campbell natočil na video, které umístil na Snapchat, nebo respektive na Snapchatu jej zaslal 25 lidem s popisem našel jsem toho chlapa, který to udělal. A měl to být jakože on na tom videu. Aaron na svou obranu tvrdil, že 2. července strávil ranní hodiny s háněním zelené rostlinky a hledáním ztraceného telefonu. Dva mladíci vypověděli, že dostali zprávy od obžalovaného, ale tu noc, že se s ním nesetkali. Aaron začal mluvit o tom, že si myslí, že za tady tento zločin je zodpovědná Tony, přítelkyně otce Aleši. Nechal si přivést svědka a tvrdil, že Tony s ním měla styk v garáži v noci, kdy došlo tady k tomuto napadení, a že potom připravila o život Alešu, tak měla právě dívku, řekněme, potřísnit obsahem toho, co bylo v použitém kondomu, právě po tom, co spolu byli předtím v té garáži. Jeho právník začal tvrdit, že Tony žárlila na pozornost, kterou mělo dítě od svého otce, a že to by teda byl jako hlavní motiv, proč by se malé Aleši chtěla zbavit. Tony ale všechna Aaronova tvrzení popřela a dodala, že malou Alešu zbožňovala. Angela King, Alešina babička, vypověděla, že Aleša a Tony měli skvělý vztah. Jinak tedy na rozdíl od obžalovaného byla Tony jmenována v médiích během celého procesu. Přičemž nutno podotknout, že v té době, kdy došlo k napadení té Aleši, jí taky nebylo 18, ale bylo jí 17. A tomu tatínkovi Aleši bylo si myslím, že 25. Aaron odpovídal na otázky po dobu 2 hodin a nabízel různá vysvětlení důkazů, zatímco podle novináře The Guardian vypadal podivuhodně vyrovnaný, nezmatený a velmi výřečný. Řekl soudu, že se s Alešou nikdy nesetkal a popřel, že by ji ublížil. Řekl, že tohle absolutně neudělal, že by to nedokázal. Taky souhlasil, že svalovat vinu na nevinného člověka by bylo zlo. Na druhou stranu ale Aaron potvrdil, že dokáže unést klidně něco, co váží 50 kilo. Obžaloba na druhou stranu tvrdí, že Tony naopak takovou sílu neměla a že by měla dost velký problém unést Alešu, která v té době vážila 22 kilo z jejího domu na místo, kde byla nalezena. Soud trval 9 dní, porota se 3 hodiny radila, než 21. února přišla s jednomyslným rozsudkem o vině. Lord Matthews popsal důkazy proti Aaronovi jako velmi velké a uvedl, že Aaron spáchal jeden z nejhorších zločinů, o kterém kdy soud za posledních 10 let slyšel. Aaron zůstal bez emocí, když to všechno slyšel. Skupina médií učinila legální nabídku, aby byl tedy Aaron veřejně identifikován s argumentem, že tato transparentnost je ve veřejném zájmu. Odůvodnil to tím, že je to kvůli jedinečné povaze případu. Mimochodem toto bylo poprvé, co soud takhle odtajnil nezletilého člověka. Aaron Campbell se znovu objevil před Lordem Matthewsem k jeho odsouzení 21. března. Zprávy připravené doktorem Gellym McPhersonem, což byl konzultant forenzního klinického psychologa, odhalili, že Aaron se od té doby ke zločinu podrobně přiznal. Taky doktorovi řekl, že je s tím celkem spokojený a řekl, že během procesu měl co dělat, aby se nezačal smát. Zpráva uvedla, že Aaron má i nadále nebezpečné myšlenky, kdy si asi představuje, že připravuje o život dětí, případně, že s nimi má styk nebo že má styk s dětmi, které již nejsou naživu a tak podobně. Lord Matthews Aarona popsal jako chladného, vypočítavého, nelítostného a velmi nebezpečného, dospívajícího muže, který zcela postrádal empatii. Potom mu udělil doživotní trest s minimální dobou trvání 27 let. Taky zdůraznil, že jakékoliv obviňování Tony bylo absolutním výsměchem pravdy a že mladá žena je samozřejmě zcela nevinná. Alešina matka Georgina křičela na Aarona nadávky, když slyšení skončilo, a následně řekla médiím. Doživotní trest by měl být doživotní trest.
Neměl by mít žádná lidská práva a nic si nezaslouží, protože není člověk. 10. září 2019 se Aaron Campbell úspěšně odvolal. Proti trestu a minimální doba mu byla snížena z 27 let na 24 let. Což znamená, že bude moci požádat o podmínečné propuštění, až mu bude 40 let v roce 2042. Tři soudci rozhodli, že původní trest byl vzhledem k jeho věku nepřiměřený, ale nespochybnili návrh Lorda Matthewse, že nikdy nesmí být propuštěn. Campbell byl uvězněn v H.M. Young Offenders Institution Polmont a až dosáhne věku 21 let, tak bude potom přesunut do vězení pro dospělé. Jinak, co se týká jeho samotného, tak jeho výchova údajně zahrnovala prvky fyzického a emocionálního násilí. Často se svou matkou, která hodně holdovala alkoholu, hádal. Jako dítě byl testován na poruchu pozornosti a ADHD a měl v anamnéze i to, že si třeba sám ubližoval a potom různé depresivní stavy. Aaron navštěvoval Rodesay Academy a byl oblíbený mezi svými přáteli, se kterými pravidelně pil alkohol a navštěvoval různé večírky. Na druhou stranu byl poměrně aktivní, měl zájem o herectví, chtěl být youtuberem, chtěl se tím tak nějak proslavit a i tak zveřejnil asi i několik videí. Když mu bylo 15 let, tak začal uvažovat o tom, že by mohl udělat něco přehnaného, jako je třeba intimní napadení. V roce 2017 poslal na Facebook zprávu, v níž uvedl, že by možná chtěl někoho připravit o život, aby měl takový jako celoživotní zážitek. Taky byl zařazen do rehabilitačního programu, když byl přistižen při zakládání požáru. Jak už teda bylo samozřejmě několikrát zmíněno, tak Roberta McPhaila a jeho přítelkyni Tony znal, tvrdil tedy, že s tou Tony něco měl, že s ní prostě občas provozoval nějaké intimní věci, ačkoliv Tony to samozřejmě popírá. A taky od nich několikrát koupil zelenou rostlinku, což ale mělo ustat na začátku roku 2018, potom, co se to dozvěděla jeho matka. V tu noc, kdy připravil o život Alešu, tak měl prý v úmyslu ukrást u McPhailových trávu. Svůj dům opustil v 1.54 a měl tedy sebou ten kuchyňský nůž z jejich kuchyně. Vstoupil do domu McPhailových, protože nebylo zamčeno, a nejblíže hlavním dveřím tedy byly dveře do pokoje malé Ališe. Když našel spící dívku, tak to bral, že je to prostě příležitost. Později prohlásil. Vše, na co jsem myslel, bylo připravit jí o život, jakmile jsem ji uviděl. Zvedl tedy malou Alešu z postele a odešel z domu, aniž by si toho kdokoliv všiml. Prošel s ní po břehu moře, což bylo zachyceno na těch kamerách. Dívka se během této procházky probudila v jeho náručí a zeptala se ho, kde je. A on odpověděl, že se zná s jejím tátou a že se nemusí bát, že ji vezme domů. Odnesl Alíšu na odlehlé místo, potom tedy ji intimně napadl a připravil o život. Své oblečení naházel do moře, šel domů, osprchoval se a pak se vrátil na místo činu, aby tam našel svůj telefon, který mu tam spadl. A to je teda z mojí strany tady k tomuto případu všechno, vzhledem k tomu, že je vyřešený, tak asi k tomu nebudu nic extra tady dodávat. Možná jenom to, že já bych se samozřejmě přikláněla k tomu, že by měl sedět už doživotně, protože pokud spácháte něco takového, tak prostě nejste v pořádku. A svádět to na tady tento věk a na nějakou nevyspělost, nevyzrálost a možná i blbost, můžete svádět to, když ten člověk v 16 udělá nějakou klukovinu. Já nevím, když ukradne strýčkovi auto, projede se s tím po městě, nikomu se nic nestane, tím skončí v příkopě, aniž by se komukoliv cokoliv stalo. Tak jako budiš, to je asi klukovina, která by se později za dospělým člověkem v tom životě táhnout neměla a neměla by mu zničit život. Ale tohleto, co udělal Aaron Campbell, je opravdu něco jako absolutně hroznýho. Takže doufám, že už nevyleze. Každopádně, pokud vám případ připadal zajímavý, budu ráda za lajky, odběry, komentáře a tak podobně. Sledovat mě můžete ještě na kanále Creepy Flower a Sleeping Flower a potom jsem ještě na Instagramu, na TikToku a na Buy Me a Coffee. Každopádně to už by pro dnešek bylo všechno, mějte se krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.